Zdravím vás, milí posluchači audioknih, u dalšího videa knižního banketu. Doufám, že jste zhlédli i moje předchozí video o knížkách, které jsem přečetla v lednu, nebo spíš komiksech, které jsem si prohlédla v lednu. A teď se podíváme na 6 audioknih, které jsem zvládla někdy mezi tím. A hned první audioknihou byla Šelma. Tuhletu knihu jsem začala číst, ale nebyla schopná ji dočíst, a tak jsem přešla na audioknihu. Po více než měsíci od doposlechnutí bohužel nemám, co bych vám k této knize řekla. No a tak koukám na svou recenzi na Goodreads. Takže výslovnost anglických jmen stojí za pendrek, vypravěč blbě kolísá hlasem a že by různým postavám dával aspoň trochu vlastního projevu, si můžu leda tak nechat dát. Má ale příjemnou barvu hlasu a nasadil tak akorát tempo. Takže jsem to nakonec přežila, což je hrozně fajn. Super jsou znělky mezi kapitolami. A co se příběhu týče, ten je taky dosti rozporuplný, protože i když se jeví hodně zajímavě, tak vlastně jsou tam docela dost divný momenty, jako ve smyslu, takhle by to asi nikdo normální neřešil. Takže svým způsobem mě ta kniha bavila, ale vlastně mě i tak trochu iritovala. Lukáš Vavrečka se o ní zmínil jako o jednom pravděpodobně z největších zklamání letošního roku. Já z ní zklamaná fakt nejsem, protože jsem od ní nic nečekala. Takže moje slova by nebyla takhle silná, ale sama vlastně nevím, co jsem to před tím měsícem a půl poslouchala. A tak jsem si musela spravit chuť anglickou knížkou, audioknížkou od Michaela Scotta, The Alchemist, což je první díl ze série Tajemství nesmrtelného Nicholase Flamela. A dala jsem si ho v angličtině, koupila jsem si ho za Audible Credit a jsem z ní totálně absolutně nadšená. Já jsem tu knížku četla už samozřejmě v českém překladu, kdysi před mnoha lety, a zase takový odvar to nebyl a proto mě hrozně překvapilo, jak strašně mě to teď po mnoha letech bavilo poslouchat ještě v té angličtině. Kdo jste o tomto příběhu náhodou nic neslyšeli, on teď nedávno začal vycházet znovu v novém vydání. Asi znáte Nicholase Flamela, budete ho znát pravděpodobně z Harryho Pottera. Tady se vyskytuje jako prodavač knih a má dokonce i svou ženu Perenelu a do jejich zapadlého krámku někde v Los Angeles přijíždí dvojčata Josh a Sofie a Nick hnedka pozná, že teda se jedná o vyvolená dvojčata z proroctví, do toho tam ještě vtrhne John Dee a snaží se získat jeho slavnou alchymistickou knihu a prostě všechno se to semele a jsou tam starodávné bytosti, proroctví, magie, lidi, co žijou podivně dlouho a neměli by. A je to vlastně hrozně super věc, má to strašnou spoustu dílů, i když ne tolik, aby se to nedalo dočíst, lomeno doposlouchat. Takže já teďka dělám takovou věc, že si vždycky jeden měsíc za kredit v Audible koupím Harryho Pottera a druhý měsíc si koupím Nicholase Flamela. Z čehož vyplývá, že bych v únoru měla stihnout druhý díl Harryho Pottera, což se ovšem asi nestane. Knížku, audioknížku jsem si sice koupila, ale únor už končí a tak třeba budu mít v březnu 2 anglické. Uvidíme, jak to vyjde. Třetí audiokniha měsíce ledna byla taky super, protože se jmenuje Superholky. Superholky už jsem četla, taky jsem je stihla přečíst ještě těsně před vydáním. Teď jsem těsně kolem vydání audioknihy stihla poslechnout i audioknihu. Jedná se tedy o příběh pro starší děti od české autorky Anny-Marie Kišové, kteráž to je dcerou jiného českého relativně známého fantasy autora. Tuto audioknihu načetla Natálie Janišková, což tedy není žádný známý hlas, ale já doufám, že tuhletu dívku ještě někdy v audioknihách uslyšíme. Má se sice v čem zlepšovat, ale rozhodně se domnívám, že má talent k tomu, aby to zvládla. A příští knihy její už byly jenom lepší. Na Superholkách je super zejména to, že je to knížka, kterou česká dívka napsala pro jiné české děti. Není to teda žádné americké prostředí, je to prostě normální české městečko, česká vesnička. A všechno je takové hezké naše. Stejně tak i ta audiokniha je načtená takovým mírně ironickým tónem. Hrozně mi to k ní sedělo, protože celý ten příběh je taková trošku nadsázka. Já si nemůžu pomoct, i když tady na Goodreads koukám, že nemá úplně dobré hodnocení. Je to prostě moje srdcovka a prostě ji zkuste.
Uvidíte. No a po takových oddechovkách jsem opět asi zatoužila po vážnějším tématu a vrhla jsem se na vegetariánku, což je korejské dílo, které sice se tváří navenek, že je o ženě, která se rozhodla, že přestane jíst maso. Ve skutečnosti je to ale daleko hlubší a niternější zpověď ženy, která je vlastně součástí společnosti, která nutí ženy do role, kterou asi sami úplně nechtějí. Tahle ta knížka je asijsky divná. Pokud jste četli nebo slyšeli Norské dřevo, asi tušíte, kam tím mířím. Norské dřevo tedy bylo japonské, tohle to je korejské prostředí, trošičku odlišné. Ale já osobně tam nějaké společné prvky vidím. Na této audioknize je skvělé to, že ji načetli 4 hlasy a stejně tak, jako ta kniha má 4 úhly pohledu, tak jsou i tedy 4 vypravěči. A to je sama vegetariánka, je tam její sestra, její manžel a sestřin manžel. Audiokniha má 6-4 hodiny a přiznám se, že jsem se nenudila, nutila mě kniha přemýšlet. Nejedná se o dílo, které by vás pravděpodobně prvoposlechově nadchlo. Stejně tak, jako kniha má trošku rozporuplné přijetí u tedy lidí na Goodreads, ta audiokniha tomu odpovídá. Je zpracovaná velmi dobře a teď už jde jenom o to, jak se popasujete tedy s asijsky divnou knihou. A zpátky do pohádky. Máme tady Časoděje. Klíč času. Je to první díl série Natálie Ščerby. Příběh vypráví o dívce Vasilise, která se jakýmsi řízením osudu dozví, že tedy má nějakou magickou schopnost, která se týká času, je součástí velké rodiny. Otec je známý časomák a na něco jí potřebuje. Je kolem ní spousta intrik a ona sama stojí v notné nevýhodě. Nic neví, nikdo jí nic neřekne a všichni považují za zrádkyni, špionku, úplně totálně mimoňku. Chudák holka se teda v tom zvláštním světě magie strašně plácá, všichni se jí smějou, hází klacky pod nohy a ona sama musí překonávat takový trable, že by se z toho dospělák asi jako, jak se to řekne slušně, ne každý by to zvládl. Zdá se mi, že toho autorka na tuhletu dívčinu asi 11, 12, 13 letou naložila až moc. Po příběhové stránce mě napadá jediné slovo, a to protivný. Napsala jsem to tak i do recenze na naposlech, takže vám dole nechám odkaz. Načtená je velmi zajímavě, načetlý muž. Já bych čekala, že knihu, ve které je hlavní hrdinkou mladá dívka, bude číst spíše mladý ženský hlas. Přesto je tady vypravěč muž a nezní to blbě. Co mě na něm teda vytáčelo neskutečně, byly pasáže, kdy děti, právě tyhle ty 12, 13, 14 leté, si něco jakože vysvětlují, ale v podstatě to ve většině případů vyznívá asi tak, že zejména teda Vasilisu poučují. A je to takový ten tón, který prostě nesnášíme, protože toho používají přechytralí géniové a těm byste nejradši jednu vrazili a zavřeli je do sklepa. Takže já věřím, že pokud se Časodějové zlepší po příběhové stránce, půjde i ta audiokniha nahoru spolu s tím, protože technicky je velmi zajímavě zpracovaná. Ona vedle klasických znělek mezi kapitolami obsahuje i takové zvukové podkresy, takže oni třeba vlezou do místnosti plné hodin a teďka slyšíte v pozadí zvuky toho tikání nebo já nevím co, dusot kopec, skřípnutí dveří. Je to strašně zajímavý, tu knížku to oživí a já si možná i ty další knížky poslechnu. Číst je nebudu, ztrácet čas čtením Časodějů opravdu nebudu. Ale tu audioknihu bych si dala. A končíme opět něčím vážnějším, a to klubem rváčů od Čaka Polanika. Já jsem se do této audioknihy pustila zejména z toho důvodu, že jsem četla Klub vrahů od Pavla Renčína a já jsem prostě potřebovala vědět, nakolik byla Pavlova kniha inspirovaná touto. Po posledním Book Clubu jsem se dozvěděla, že vlastně inspirovaná nebyla, protože ji Pavel nečetl, respektive četl ji až v době, kdy už svůj klub dopsal, takže v podstatě bych řekla, že se jedná o myšlenkovou vlnu a podobnost je opravdu spíše náhodná. I v tomto případě se setkáváme s neúplně důvěryhodným vypravěčem, a je strašně těžké o této knize něco říct, protože ať naznačíte cokoliv, hrozí, že prostě bych vyzradila něco, co nechci a vám už by se pak třeba nechtělo jí číst. Takže já vám o ní nic neřeknu po příběhové stránce, to, že je strašně známá, asi víte.
To, že podle ní vznikl film, asi taky víte. Pokud jste viděli ten film, tak už jste si vyzradili hlavní zápletku knihy, OK. Takže se aspoň podíváme na tu zvukovou stránku věci. Ivan Lupta, který ten příběh vypráví v první osobě. On ten vypravěč tam nikde není zmíněn, jak se vlastně jmenuje, protože prostě to vidí ze svého pohledu. A tak, jak na něj ty jednotlivé příhody přicházejí, tak s tím se stupňuje i naléhavost toho vypravěče, toho hlasu Ivana Luptáka a je to hrozně super. Jeho hlas je mladý a vlastně k téhleté roli se hrozně hodí. Takže v tomto ohledu já jsem mu to zbašila i s navijákem. A i když jsem třeba nedávala pozor 100% času, kdy teda jsem si tuto knížku pouštěla, to důležité poselství, tu sílu, ta na mě prostě dýchla a tahle audiokniha mě hodně zaujala. Co však bylo zajímavé, tak je i její závěrečná část. Ona je tady dole ještě malým písmem připsaný Ladislav Frej. Ladislav Frej je pan herec, už starší pán, který načetl doslov autora. On ten klub rváčů vyšel původně už někdy v druhé polovině 90. let. Když bylo zhruba po 10 letech připravováno nové vydání knižní, tak pro něj Čak Polanek napsal doslov. A ten teďka právě načítá Ladislav Frej. Myslím si, že režie mohla zvolit trošku mladší hlas, protože ani Čak Polanek v té době nebyl tak starý. Nicméně proti výkonu Ladislava Freje není co říct, není mu co vytknout, mimo toho, že prostě nemá hlas čtyřicátníka. Autor v tom doslovu vysvětluje strašnou spoustu věcí, co se změnilo toho prvního vydání v těch 90. letech. Tyto kluby se lidi ptají, jako kde je najdou a tohleto zákulisí k tomu bylo strašně zajímavý. Už té atmosféře vlastně celé té knihy, teď si k tomu ještě přidat prostě tu všechnu omáčku kolem. Bylo to neskutečný wow efekt. Za sebe tedy klub rváčů můžu doporučit k poslechu. Jo, rozhodně k poslechu. A to je za měsíc leden všechno. A díky tomu, že tohleto video natáčím už vlastně na konci února, vám můžu říct, o čem budu mluvit v příštím videu. Je to například Trhlina Josefa Kariky, kterou jsem poslouchala ve slovenském znění. A nebo taky třetí díl Řek Londýna od Bena Aaronoviče, které se jmenuje Šepot podzemí. Rozhodně tedy bude o čem povídat. A já se těším, že se uvidíme zase někdy příště, ať už u dalšího wrap-upu za měsíc únor, a nebo třeba u nějakého jiného videa, kde mě zase někdo označí a já se budu muset věnovat nějaké knižní nebo audioknižní challenge. Takže mi dejte odběr a těším se zase příště. Ahoj!